Paní Farkašová z Hroznové lhoty vyšívá tradiční výšivky. Jak jste se k vyšívání dostala? Měla jsem kamarádku ve hrubé vr vrbce, její maminka vyšívala. Tak jsem mě začala jeden vzorek, jak jsem to uměla, tak zase jsem tam měla, A tak postupně buď zešity, knížky nebo staré vzorky, předlohy a tak jsem se jako k tomu dostala. Výšivka se dělí na přizpůsob, jako které obci, každá obec má jako jiné, Hroznolocká, Kozojická, Veselská, Tasovská, Kněžubská patří do jedného sortimentu jako z, z, z tradicí těch výšivek. Na jaké části kroje se výšivky dávají? Výšivky se dávají na dívčí kroje, na, na ramenice, potom na lokty, na přednicu, na obojek, a když je třeba starý kroj, tak to se dává jako šatka na hlavu, tak to se vyšívá celá ta šatka. Když jsou potom mužské košele, tak se dává na přednice, na rukávy, anebo třeba nohavice, to zase je jiný způsob. A potom to švadlena jako našívá. Jaké jsou typy výšivek? Typy výšivek jsou na kromě řízkou růži, na kalích, na jábko, na, na sloupy, potom na kříže na pánské košile se šije, to se ani tak jako pomenovat jako nedá, to si donese předlohu a vybere si buď na ptáčky, na růžičky, to bych vám jako tak jinak jako nepomenovala, že každý si jako, každá ta dědina má jako jiný svůj třeba za ten vzorek zakreslený. Tento vzor patří které dětně? tento vzor patří, nazývá se to na kromě růži, patří pro hroznovou lhotu, kozojitky, žeraviny, kněždub, veselý nad Moravou. Na vyšívání je potřeba plátno, perličkové, bavlnky, tupá jehla, je lepší než jako špičatá, tu se jako pichá do prstu a bubínek. Na potom si vyberu vzorek, který jako chci vyšívat, tak musím si udělat první základ křížkama, to je osnovu toho vzoru. Jak mám to udělané, tak vyplňuji zaplňováním táha, vyplňovacím stehem výšivku. Jak mám potom udělanou bílým, tak udělám řetízky a další postup a nakonec výřez. Jaké jsou typy stehů? Stehy jsou křížkové, nebo obnitkovací, potom plným stehem a tím výřezem. A hladkování jako je vyplňování rovný steh, kombinují se jako barvy podle, toho, podle vzorku, podle osnovy. A co vyšíváte teď? Teď vyšívám vyplňování určitého vzoru s tím plochým stehem. Co je vzorník? Každá dědina má jako svůj vzorek a vzorník je to, že si zakládá archiv podle té dědiny, že potom se vybírá, který vzorek, aby si to zapamatoval, která výšivka je z té dědiny. No, vydržím vyšívat dost dlouho. Ráno třeba stanu o 6 nebo o 4, na sedm, tak vyšívám podle potřeby. A večer taky přes den. Každý vzorek má svůj, jako jak ho musíte udělat, aby to vypadalo tak, jak to má vypadat. Že toto máte hládkování, křížkama, řetízek, tady jsou základní stehy, je tým oranžovým, je křížky a tady toto je výřez, ten se dělá na šestkrát furt do jedného místa. K jakým příležitostem se kroje nosí? Kroje se nosí na hody, potom na církevní příležitosti. Kroje se rozlišují na dívčí, na svobodné a vdané. V svobodné mají čepení na hlavě, když se oblekou, oblečou do kroje. Vdané mají šátky a dívčata na církevní, když jsou k přijímání, tak mají věnečky. To je tradiční kroj vyšívaný z roznové lhoty. Já jsem dělala výšivku, na kalích, to je přeskadle, loketní, ramení, obojek, přednica, loketní vzorek na kalích. Další část kroje je obojek, ramení, další část kroje je přednice. Na celé části tohoto kroju je 5 metrů plátna na potřebu té vyšívky. Proč se nevyšívá strojem? strojem se nevyšívá, jako vyšívají, ale je to je rychlejší a někdo, kdo je náročný, tak chce mít vyšívku jako rukama vyšitou. Rekonstruujete výšivky? Výšivky rekonstruji, když třeba donesou z muzea si vzorek, tak podle toho zkusím, jestli na ten vzorek dojdu, dělat si předlohu a teprve jako potom se dám do toho vzorku originálního. Jak zachováváte tradici výšivky? Napřed jsem jako dělala si pro kluku, prosím, že měli jako čtyřech synů jsem měla. Teď už jsou ženatí ty čtyře, máme sedm vnuků. Tak první jsem jako si dělala pro kluku, oblékala do toho svojich. Potom, když chodili s holkama, tak pro ty nevěsty, jako teď, co jsou nastávající už. A teď pro vnoučata. Jak rostu, tak ten kroj je malý, tak zase udělá jako větší. Takže to dědí jedna po druhé. V Uherském ostrohu všichni dílně ší, kroje. A někdy mě zavolají, jestli by jim nemohla dojít předvec kroje, na kroje výšivku. Potom v Hroznové lhotě, hodský, sbor žen, pořádá vždycky zpěvy a před týma zpěvama se sejde holky nebo paní, tety, jako naučit se nějakou výšivku na kroji. Doufám, že tady ta tradice bude pokračovat dál, že nezanikne.